Už vám někdy došel e-mail, ve kterém bylo napsáno, vaše e-mailová schránka je téměř plná, klikněte na odkaz a vše se vyřeší? Nebo vám psal princ z Nigérie, že si vás chce vzít za ženu? Případně bohatý strýček ze střední Afriky potřeboval 10 dolarů a obrátkou vám pošle milion? Pak vězte, že všechny tyto zprávy mají jedno společné. Chtějí vás přimět k tomu, abyste klikli na odkaz a vyplnili v nějakém formuláři své osobní přihlašovací údaje. Této strategii se říká phishing, neboli rybaření, a jejím cílem je získat tyto vaše údaje a potom je určitým způsobem zneužít. Například k tomu, že vám vyluxují konto v bance, nebo ukradu identitu, případně, že vám zabráním v přístupu k vašim datům a budu po vás požadovat nějaké výpalné. Existují dvě základní strategie, jak v případě phishingu, pokud jste útočník, postupovat. Tu první strategii jsme vlastně popsali výše. Jde o kobercový nálet. Rozešlete 10 000 nebo 100 000 e-mailů a doufáte, že naleznete pár šťastlivců, kteří mají strýčka ve střední Africe a touží po milionové odměně. Získáte jejich údaje a můžete je patřičně vydírat. Druhou, právě opačnou strategií je phishing, který je provázaný se sociálním inženýrstvím. Je založený na myšlence, že se snažíte velmi pečlivě cílit na konkrétního uživatele. To znamená, že mu například pošlete zprávu ve znění Františku, připomínám ti, že tak, jak jsme se domlouvali na minulé schůzce, prosím, přihlas se do služby XY. Tvůj Petr. Nebo Aneško, posílám ti fotky ze včerejší párty. Tvůj Petr. Šance, že Petr není Petr, je malá. Nečekáte, že za Petrem může být schovaný podvodník. A proto mu obvykle svá data bez většího odporu vydáte. A jste chyceni. Obecně existuje několik bodů nebo kroků, které můžete udělat proto, abyste riziko phishingu, tedy toho, že budete uloveni, snížili. Za prvé, přemýšlejte a používejte hlavu. Jde vůbec o nejdůležitější pravidlo. Za druhé, pokud vám dojde e-mail od někoho, koho neznáte nebo komu plně nedůvěřujete, rozhodně neklikejte na odkazy. Za třetí, zkuste se vyhnout zprávám, které používají zkracovače adres. Nikdy nevíte, kam vedou. Za čtvrté, snažte se nepoužívat QR kódy na veřejných místech. Opět, nikdy nevíte, kam daný odkaz vede. Za páté, kontrolujte překlepy v adresách. Phishing je hodně založený na myšlence, že adresa, která je zobrazená v adresním řádku, je podobná té, kterou vy očekáváte. Ale není stejná. Kdykoliv se děje něco mimořádného, neobvyklého, služba vypadá jinak než obvykle, zbystřete. A v neposlední řadě se vracíme k prvnímu pravidlu. Používejte hlavu a přemýšlejte, protože to je něco, co se vám může velmi vyplatit. A zachránit vám data a možná i život.